Abych si dal, a víte, já možná přemýšlím, že bych ještě jednou si dal tu Morganu. Když to byla taková rychlovka, tak možná kašu na Gwen. Dneska jsem si chtěl vyzkoušet Morganu a Gwen, jestli je to hratelný in the jungle. Gwen je, co jsem se díval na staty. Morgana už tolik ne ve vysokých divizích. Ale Gwen je teďka docela pikovaná a pikovatelná in the jungle, ale já bych si asi znova vyzkoušel tu. Já si asi znova dám Morganu, tak zabanu Kindredu, repete. Takže Morgana i noco. Aspoň bude mít dost AP damáže. Teda volím bychom se měli tak, že jo, je tam Raiza Eze. Tu dělám normálně, že prášky zapijím energetikákem nebo kafem, to já vůbec, no. Zase takovýhle šoutek nejsem. A Desťa už tam jede, už to tam zvyšuje ten zpěv, ale už se to blíží, už to tam pomaličku. Je, co ona tam jako? Jak tam? Si to musím dát tady na full screen. A tam prostě takhle leží. A takhle tam prostě si povídá, chápete to? No ne, že by si sedla nebo něco a začala vyvádět. Ona takhle leží a do toho tiňourá. A svěje se u toho ještě ve svěz. A už jsem přesnekala. A už to jede, už jsme doma. Tak, už jsme v pohodě, už to loudeme. Marku, vítej mezi námi, čus. Co je ze psem, nic není, ona se vzteká, že to, že zase si povídáme a nepovídáme si s ní, víš. Jakože když se bavíme s Veřou, tak je to normální, a když já se potom tady povídám sám na streamu, tak jí to prostě rozčiluje. Nevím proč, prostě jí to rozčiluje. Už nějakou vítej, hello. Prostě háfek, no. A docela mě překvapilo, že ta Morgana podá ještě celkem dobrý clear, už to teda samozřejmě není to, co mívávala dřív, ale je to o něco lepší, než jsem si myslel, že se bude, jakoby to o něco lepší, než jsem si myslel, že se stane, no. Celkem cool. Jdem se podat, jestli ho najdeme někde, šéfa. Podle mě na žábě by mohl být. Nebo já jsem se vlastně začal, on začal na to psát. Ale Atrox jako někde je, ale mám úplně malinko HP. Ok. Ona se začala na to psát, já jsem se nedíval, jsem se tady sledoval chat a kraviny, když je to nejdůležitější. A jo. No. Dobrý, to podle mě uteče. Oni se teďka zalekli trošku. Oni ho potom fakt nechali prostě utíct, tak to je halus. Má bockadla 24, má bockadla, téměř jistě. Bychom mohli zvládnout, jestli tady nepotkáme on tady ten Viego zrovna. Protože nám to nedává draka snad, ne? Dává draka ten týpek. No mu hrabe nebo? No normálně, a dáme, no to není. Ty vlastně nejsiš na tom midu do pytle a zapomněl úplně. Týpek fakt dává prostě draka. To je halus, no. Já jsem ho netrefil. Njoink! Já jsem ho netrefil do pytle, ten týpek úplně pověl. Jako byla taká trošku, to musíme zabít, ale jo? To prostě zabijeme, kdybychom ho neměli zabít. Neboj se s tou Annie, tak běž, prosím tě. Já jenom nemůžu, protože jsem strašně low, že jo? Ježmarja, borci. No tak tady já asi umřu. Nebo neumřu, Jsou Annie, jak je to strašně low level, tak je úplně strašně jako strašný boj se, ale strašný. On se tak bojí zbytečně. Tam už jsme tam mohli vyfletit dávno předtím, než přišel ten blbej ten, no nevadí. Ale tady je někde ten, Viego, Adame. Jo, bacha. Jako bojíme se jich, když ten cash tam tady ještě není. Já tady si bojím. To. Tak jdem, no. No, tak pak pojď, no. No. Já jdu prostě. No to jsme se museli úplně bát, no. Úplně jsem jich odvařený, jak jsou to. Jak nás skoro zabili. Tyjo. Pohoda, no. Tyjo, Adame. Tyjo, skoro nás vypnuli teďka. Úplně jsem si říkal, tyjo, a si bych to radši nechodil. Ještě nás zabijou, co potom? Jak je tam hodíme na dvojitý večko dozadu? Kdyby jsem kam jenom šel vzít to tu, co? Semka bacha, budu si tam máte toho Panteona. Panteone, vylez. Panteone, halo. Hello there. A, Panteon. Oh. Už je tady. Už jsme ho našli. Pak si ho asi vezmi, no. Tyjo, těžký kladame, co? Hala. Du. No já mám teďka ten Black Shield teda, no. Pěkná ultina, to byla zvonící ultimátka, nebo co to bylo? Samozřejmě, okej, okay, paráda. Tak tohle to bylo jako, byl hodně velký uhybný manévr teda, ještě se mu nepovedl. Jdem hledat ještě kaštana tady. Ty si ho to ještě postavil. Dobrý, Viego tady ještě, máš tam i Viega, jo, a toho draka, borci.
nesmí dostat třetího draka, takže já jdu prostě přímou rovnou čarou na draka. Nic jiného mi teďka netankuje. Daj. Dobrý, nikdo neviděl. Kdo to neviděl, mě se chce plakat trošku, ale to nevadí, se vzájemnem. Protože dáme celý tým, dáme zase botlane. Když jsme, my jsme šli toho draka a oni zůstali na midu. What the hell is going on? A ty nemáš ultu, no tak to je pěkně v pitli tady jako. Hmm. To já nevím, jestli tohle to zvládnu. Já už tam jako nedostanu, nevím, jestli to bude ten Aatrox. Dobrý. Ježiš, ne. Bože můj. Ten Aatrox je Čech. Oh my god. Kámo, moment, legit. Ajaj, to jsou všechno Češi a máme takovouhle botlinku zrovna 1-10. Ajajajajajajaj. To je špatné, to je špatné. Základ úspěchu proti Čechům neprohráváme tady nikdy. Ten tak vypadá. Takže botlane se teďka chytne za zadek a začnou hrát něco. To je mi úplně jasný. Proti nám stojí legendární oponent. No úplný oponent, úplný legendary tady úplně. Já jsem úplný legendaris. Hele, aspoň nejsou toxic, to se celkem cení. To už je skoro zázrak. V CZSK popravně. A to nemyslím jako na mě, ale jako celkově, že jo. Ale pozitivní je, že máme aspoň, jo, tady je ten. Ale on to stihl. No, mám tady velký problém. Jakože velký problém. Já to nestihnu. Mám ho. Já ho zabiju. Lol. My to oba dva tak podělali, ale já to podělal asi. Ne, ta zary na mě nepůjde. Pojď. Hilfe. Zary neberu. Jde? Já myslím, že půjde přes tu zeď a ona asi Ečko už neměla. Ona asi Ečko už neměla, ale jde mi ta, takže dobrý, to podle mě dáme. To dáme. Dobrý. Berto, děkuji za pomoc, paráda. Pojďme, kde dáme Eze a spol. Čupejte, borci. Čupejte a jedem. Nemáme kontrolku nebo něco, nebylo by, to byl nějaký takový dáreček. To neskvělá ani s majickým kvečkem reálně. A to tam prostě takhle hodím. Nevím, jestli tohle to vyjde, možná. Líp jsem to zahrát asi nemohl, to máte už uzery. Paráda, nice! Dobrý, nechal jsem se unést. Líp jsem to zahrát nemohl, všechno co jsem udělal bylo Flash R. Dobře já. Jo, dal jsem si ještě spell shield, aby se neřekl. Úplně to jsem zahrál úplně fakt, to bylo tolik tlačítek. Jako jestli potom dostaneme jako solo, tak to bude hodně good. To se netrefil. Tak to kita nepomůžu. Oh, tak toto popnu takhle. Wow. Oh, lol. Já ho možná zabiju na ten harvest jenom. No tak, to, tak dobře, takhle určitě ne. Takhle ani nevím, jestli jsem mu reálně popnul to. OK. Dobrý, tak jdem pušovat teda tím pádem. Nechali si to tam pustit, no. Bum. Ah! já jsem úplně, jak tam byl boosted, tak si říkám, jo, tak to jsme asi včinu. A tak jak se přiblížili k týzdy a ty jsem tam dal ten tak a úplně wow. Tak to je vončo, tak jeden iny poprosím, paráda. Já se na tom topu celou dobu nudím, konečně zábava a ty mě ještě nutíš, abych chodil pešky. No tak, co? Já jsem strašný spoluhráč, no tak to je. Tam nejdu, to je bez šance. Nebo? Tak já jdu kecám. Sorry, beru. Já jsem se netrefil. Oh, dobrý, to má. Vypadá. Aha. On to prostě nabejkil. On to je bůh, ten boostet. On to prostě nabejkil. Už po druhý. No to dá už po druhý tak nabejkil. No já se zblázním, cože? Jak to vyšlo tohleto? Borci. No stres. Prostě jdeme. Ten bot, jo? Bot. Mám ho. Jo, on sám to diskonektl zrovna. Ježiši Maria. Máš to tam. Adame, pomož mi. Dobrý. Hele, už se mu to rekonektlo. Fajtíme zpátky. Tam je do flashnu, nevím kdo, kde, jak, proč, jak, nevím. Dobré. Co to bylo za hru? Jak mu to tady spadlo v tom fightu a on prostě začal odcházet na hru a rupě. Ujojojojojoj. Už je si tady blbneš, kamaráde. Dobře, to vůbec nebyl damage. Těkoliv, vítej, zdravíčko, hello. Tak, oh my god, to byla docela napínavá hra, ale tohleto.